VB pyramida pojištění snadno sjedná nejlepší náborář bez páteře. Dostane hračky za 100 000 od Bambule, spolupráci neoznačí. Chce být za spasitele, koukaj na něj jenom děti. Dívej mami, kdo tu letí? 200 páďo na dálnici v Audině. Tahá na parkour kempy svým jménem kotel dětí, mysleli jste, že je trenér. Tak to jste pěkně hloupí, na kámošovi se rád přeživí, ale s dělením zisku jsou jen problémy. Když nemáš na drahej merch dost peněz, tak seš chudej a na oči mi radši nelez.